Zdravím všechny pařany, kteří se dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlar a vítejte u další epizody ze hry The Binding of Isaac Rebirth. Hledáme andělskou místnost, která se nám velmi, velmi úspěšně vyhýbá. Zkusíme ji dneska najít a zkusíme z toho něco ukrást. Bylo by super, ne, tady nic, bylo by super, kdyby jsme našli náš Godhead, nebo Transcendence. Ale Transcendence může být tajný, ne v andělský. No tak, nemůžu se trefit do bobku, to zní hrozně, ale... Podprdá! Tak, to jsem si moc pomohl. Super. No nic, budeme pokračovat, vy jste mi furt nadávali za restartování, tak teď nebudu restartovat. No... Nechci... 4 rány vydržej tyhle pavouci. Tohle je dobrý. Lucky Rock. To je hodně dobrý. A tady máme samý spawnery. Na malinký pavoučky. Naštěstí ten pitlík jako se na to vykašlal. Hele, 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 stoj, to bylo divný. Tam běhá vždycky jak hovado. Ale ty jsi velký pavouk, ale. Jsi na 6, ne? Zase ní, penízek. Co máme tady? Já se tam jdu podívat. Tak, udělal jsem to z jednoduchého prostého důvodu. To je ten, že můžeme mít 15 peněz ještě teď, kdybychom chtěli, ale myslím, že se nám to asi moc nevyplatí. Protože máme tady tohle, že jo. Tak, dobrý, a ještě odbouchnu třeba tady takhle trošku. O jednu, no. No, asi jo, protože můžeme vyměnit, že jo. Nám to se nepočítá jako šutr, jo, to je podvod. No nic, tohle to je doopravdy hodně super, obzvlášť, že si vezmeme Antikers, ten si vezmu. To je výborná věc, jo. Výborná. Ty dostá si ty dobrá lampička v podstatě. Vezmu si možná i baterku. I když. Vezmu si ji mezi. Vzal jsem si ji. Neskusili jsme tajnou, i když může být na dvou místech. No, to je jedno na třech. Tak stále jsem si ji nevzal. Chtěl jsem prachy. Protože Black Candle je úplně úžasná věc. Obzvlášť při ranu, jakože nemůžeme mít žádný Curse of Blindness a Darkness a takovýhle prostě hovadiny. To je úplně super. On furt vylejzá místo toho, aby skákal. Všimli jste si toho, hajzlíka jedno. Zás. Teď už ne. Teď už taky ne. A zase tady. Zabili. Kero Nine Tails. Super. Damage nahoru a shot speed up. To je hodně dobrý. To je hodně dobrý. To se mně líbí. Hodně. Olej. Dobrý den. My bombičky. Necháme to na pokoji. Nic se nám tam neukázalo. Hele. No počkej. Hoď sem bombu. Hoď sem bombu. Nebuď vůl, hoď sem bombu. Bombu. Hoď sem bombu. Ježi. Hoď sem bombu. Hoď bombu. Tak. Hoď bombu, hoď bombu. Hoď bombu. Bombičku. O tak. Baf. No pojď. Ne, ty jsi to dal úplně blbě. Sem jí hoď. Stresný ovado. Pojď. Hele, mě by se líbilo, kdyby si hodil někam sem. Což asi neuděláš stejně, ale... Jau, jsem tam nalez, blbec. Ne. Ha, ahoj, tady jsem. Nic jo, ty šmejde. Dělej, já chci prachy. A nic, už na něj prdím, už mě to neba. Máme tady dvě bombičky. Penízek. Thank you.
Tak, tyhle ty panduláci už jsou jenom na tři rány. O, těch peněz tady. Je. Ne, ty jsi zlej, ty jsi hodně zlej. Pavoučku. Ne ty, ten vybuchující pavouček. Ty jsi jiný. Hej, tady jsem. Pojď sem. Hodnej. Ohohohoho, moje peníze. Moje. Ahoj, pojď se mnou. No pojď, tady jsem. Pojď sem. Ještě sem pojď. No pojď. No tak to jsem si výrazně pomohl. Kvůli jednomu. No, to nevadí, to je furt v pohodě. Co máme tady? Víte, co je to ten hodně dobrý? Samson's Chain. Samson's Chain je momentálně úplně výborný předmět. Protože když budeme rozbíjet šutry, tak z nich budeme dostávat prachy. Ale moc se mi nedaří teda. A už. Tohle je docela dobrá kombinace. Musím uznat. Občas teda nerozbije ten šutr, já nevím proč. Swallowed penny. Nechci, děkuji. Jsi hodnej, ale ne. Já bych byl rád, aby to tady pořádně zničil, ale to asi nebudem tolik potřebovat, protože jdeme teď konc do obchodu. Místo na pilulku, ne. Výměna blink card, boom, ne. Dnes si koupíme aspoň 1+1. Protože teď konc, pokud se nepletu, tak nám budou padat 2 penízky z každého, takže... Já když dám bombu sem, tak máme dost peněz na to, aby jsme si koupili cokoliv. A já si chci určitě koupit tohle. A možná by se mi ještě vyplatilo to plácnout sem někam. Uvidíme, maximálně se mi to nepovedlo. O, tak ty peníze z toho jsou taky dobrý. Máme zase dost peněz, Sice nebudeme moc měnit, ale vzhledem k tomu, že máme větší šanci na ďábelskou, tak je mi to celkem jedno! Dobrý. Aha. To nevím, jak se bere tenhle ten item. Vůbec netuším, nemám nejmenší tušení, jestli je to jakoby item ze zlatý, nebo item odkudkoliv vody jinou. Vážně vůbec nemám tušení, ale mě to nějak moc nevadí a srdce mi to netrhá. Ona ta koule taky zraňuje. Taky jsem nevěděl. Blighted Worm, výborně. Bacha, ten jde Brimstone, jo, zas. Hotovo. Tak, tohle si vezmu. Hele, ty prachy tady, takových peněz tu máme. Tady. Čekat. Ne, já to nemůžu rozbít. Uja. Hoja. Ne. Tak. O, dobrý. Máme dost peněz, myslím, že to nemusíme asi řešit. Tohle si vezmem. Screw. A my nemáme bombu. Ani nebyla v obchodě. Tak jdeme dál. Necháme ďábelskou, ať tam klidně schněje, protože potřebujeme andělskou, kde budeme měnit. Ty umíš být šikovný? Neumím, nebo ne? Aha. Takže mi to to neřekneš, jo? Já bych se tam rád dostal, ale tady jedno. Taký pilulky. Ježiš. Ne. Já jsem si ho posunul dolů zrovna. Potvůrku. No ho. Skoro ho. Tak, dva penízky, výborně. Teď jsme měli celou dobu penízky a budu říkat furt penízky. O, to si vezmu. Malej hontík. To máme všichni rádi. Mimo potvor. Potvory ho nemají rádi. Tak co tady, tady nic. Tady jsou bobkoidi. Překvapilo mě, že jsem nezemřel. A moc za to děkuju. Ale.
nic. Klíče, klíče a prachy. Ty klíče jsou úplně super, respektive to 1+1 je úplně výborný. Tak, hele, Pinky Eye. Bible. Tyjo, baterka je sice krásná, ale ne. Stopwatch, to si můžeme vzít, určitě. Vezmeme si i bombičku. A ještě co bychom si mohli vzít, tak bude srdíčko a i tohle. I Bogue Bombs a necháme si Lucky Rock zatím. Tady je boss, takže tam zatím nejdem. Jdem si to celý doprojít. Hele. Cvakak. Máme 15, můžeme si když tak koupit item z obchodu. No hlavně máme stopwatch, to je hodně dobrý, hodně. Hele, pilulka. Tears down, děkuji. Ne, že by mě to nějak moc překvapovalo. To se teda jako vážně říct nedá. Teďkonc nám bude pomáhat Hond. Docela hodně. Teda pokud se někde nestratí, blboun. Jo, au, au. Co to bylo? Jo, ten, jasně. Rozbilo to houbičku a trefilo mě. Zkusíme to. Takhle už nejste drsný, co? Jo. Yeah. Skoro byli. Ta hudba je strašně divná, zpomalená. Ale fakt hrozně. Curved horn. Děkuji. Ještě si vezmeme Lucky Rock. A půjdeme se podívat, jestli tady není někde hodně šutrů. Ne, ono to prošlo skrz. Tady, ua, ne. Nevím, jak to tady nějak využívat. Ne, to asi nepůjde. Půjdeme se podívat sem. Máme dost peněz. Ještě nám takhle nahráli krásně. Větší šance na drop bombiček. To doopravdy nepotřebuji. Ale zkusíme tady dole tajnou. Tam nebyla. Ale myslím, že ty peníze se za to vyplatily. Máme dost peněz. A teďkonc, co nám zbývá, tak koukám, že tam je Cursed Room, ale tu asi necháme na pokoji. Ale tady dole bychom mohli vyzkoušet tajnou. Máme ji tu? Ale prachy. Škoda, že tam nebyl předmět. Třeba Transcendence. Neboli The News. Je zvláštní, že zrovna takovouhle věc jsme neměli. Ještě počkat, tam byl Curved Horn, že jo? Ten je asi lepší než Pinky Eye. Asi určitě. Teď mě to tak napadlo úplně. Počkat. Do. Mě tak napadlo, že vlastně tam nebudou bodáky. No, takže my si jdeme pro Curved Horn, který je tady dole. A ten nám zvýší damage a doopravdy hodně. Protože v prvním krásném, v prvním patře jsme měli, tak jsme měli Black Bean, která nám nic moc nepřidá v podstatě. Jenom to, že budeme hodně prdící. Máme tady Hollowa. Aha, a oni vlastně jak jsou pomalí, tak budou mít smůlu, protože budou furt na jedné straně. Máme tady Tears Up. Squeezyka, takže to já určitě chci. Nemáme rovnou červené srdíčko. Jdu se podívat, co jsme tam nechali v obchodě. Protože si vůbec nejsem jistý, co to bylo. Aha, srdce. Tak to ne, to nechci, děkuji. Stejně bych se ho nemohl koupit. Tak nic. Máme Curved Horn, že jo, tak proto z toho nepadají prachy. Tak, arkáda! Hi. Tenhle ten by nám mohl dost pomoci. Hlavně v tom, že by nám mohl házet dvojnásobek třeba klíčů, bombiček a tak podobně. Hlavně ty bombičky teď moc chci. A tady máme ještě takovou věc. To je donation, kterou nebudeme používat pro jistotu. Protože nevím, jestli by se to bralo špatně, ale myslím si, že ne. No tak. Hele.
hele, Lucky Tail, ten si můžeme vzít teď. Určitě si ho můžeme vzít na teď, protože budeme mít trošku větší štěstí, je otázka, jestli ho využije. Ale vypadá to zatím, že moc ne. No fakt, že ne. No tak. No, bombičky mi ještě dej. Až mi dám bombičky, tak budu spokojený. A on mi je nedá. Je to strašný hamoun, koukám. Ale fakt hroznej. No tak. Tak kde my jsme? My jsme v kejvkách teprv. To už bych možná mohl si nechat ty věci. Už na něj prdím. Už mě nebaví. Do 50. Tak klíček. Ne, a bombička. Dobrý. Hrni si, nechci tě. Tam se nedostanem. To je super, že ty stopwatch nejenom, že zpomalujou, ale zároveň, díky tomu, že jsou jakoby pomalejší, tak zkrácejí i dosah. Potvory. No já taky, ale oni ještě mě dolezou. Čeká, tady už bych mohl dostřelit. Tak, krásně, klíčky, super. Aha, tady máme naše prdíky. Umřeli velmi rychle, máme dobitou kosku. A máme tady obchod. Klíčů máme dost. Jo, je to! Uíí, Kendall! Uíí, ooo. To je nějaký úplně jiný. A mně je to vlastně úplně jedno. Já si vezmu mapu, tohle vyměníme. Máme kompas. Spolu s mapou. Tak to je hodně dobrý. To je hodně super. Necháme si tady baterku. Tady tajná bej nemůže. Kde může ještě bej tajná? Tu baterku si určitě necháme, jako protože nikdy nevíme. A hlavně my ale víme teďkonc, že už máme jenom dva předměty a oba jsou sandělský. Ne, blbost, jeden, Godhead. Blbnu. Oh. Tady asi nebude předmět. Tady právě může být Transcendence a pak ještě Godhead, který je právě z té andělský. Já myslím, že to takový problém nebude. Ošklivá bombička. Co nám dáš ty? Kartičku. The High Priestess. Mamka bude když tak dupat. Ty stopwatche jsou hrozně silný. Ale fakt jakože ultra. Ultra hojně. Já jsem rád, mě to nevadí. Aha. Tak tu bombičku si pak asi dojdu koupit. Magician. Nepotřebujeme naváděný. Hele, toto si klidně vezmu. Martyr. To je pěkný. Hlavně to vypadá strašně divně. Mně se strašně líbí, jak ty i střely jsou pomalý. Bobáci jsou velmi rychle vyšachovaný ze hry. Máme připravenou kostku. Takže tu si klidně necháme. Že co jinýho taky sní. Prásk. Teď kdybychom měli ještě blue map, tak máme úplně všechno už, co potřebujeme na to, aby jsme viděli mapu. To je bezva. To je hrozně jednoduchý najednou. Hele, dvě bomby. To je hodně super. Věš, jdi do nich. Nechceš nikoho strašit? Dobře. Další dvě bomby. Čedík. Tak čet jako takovej, tak je pro nás absolutně nepoužitelný. Protože máme tam z něj přícuce, který dává srdíčka. A to není úplně jako, ale jenom červený. To je právě ono. Prosím,
tohle nám vůbec nevadí. Protože my se jdeme podívat na tohohle páprdu. Hamkni ho! Máme tady červenáčka. A už se do něj pustil i náš pandulák. Hotovo. Rosery. Já nevím, jestli tady zůstane. Zkusíme to. Já se zkusím dostat pro baterku a zkusím sem znovu přijít. Schválně. Stejně Rosery by nám moc nepomohl. Takže. Tak ne. Takže ne, takže ne. Bohužel, bohužel. Ani když se teď vrátím tajně. Máme tady čeda. Já si ho vemu, nepůjdu už do toho v obchodu nejspíš, je to hrozně daleko. No ne, půjdeme dál. Měli jsme pokus, to se počítá. A jdeme sem. Pilulky. Range down. Tak zatím máme úplně samý špatný. Ještě jsme neměli žádnou normální. Mě to už tak moc nevadí popravdě. Silný jsme dost. Je. Tyhle skáčou hrozně pomalu. O tohle ani nemluvím. Tyhle dělají tady momentálně úplně všechno pomalu. A penízky. Docela mě mrzí, že jsem se nestihl podívat, co kde na té mapě je. Než jsem dostal tu amnézii. Co střílíš? Nezasloužíš si střílet. A hele, kamarádi, zabije! Jsou z jinýho gangu! Tady nic. No, tady se mi líbí celkem. Že je to zadarmo, protože tam máme dvě bombičky. Ale ještě tam nepůjdem. Split shot. Jo. Když to narazí, tak se to takhle roztentí. Může to někoho trefit, nemusí. Ale radši si nechám tu baterku někam jinam. Popravdě. Tak, teď přemýšlím, kde by mohla být tajna. Myslím, že může být tady nahoře. A je tam? Máme tady Greeda. Pan zábavňák. Prachy. To mi nevadí, teď už nebudeme mít aspoň v obchodě Greeda. Tady toho je. Naštěstí mě to nějak moc neomezuje. Ale ne, skákačka. Ale teď mi to tolik nevadí, protože ty střely nelítají tak rychle. No vylez. Srdíčka, nechci. Tady to by mohl být nějaký obchod. Nebo něco takovýho. Ale to se uvidí. Hotovo. Ahoj. Obchod. Můžeme mít kartu navíc, ale kartu zároveň dostaneme. Pak je tady slot mašína. Přemýšlím, jestli odsud něco potřebujeme. V podstatě ne, jenom jediný, co by bylo, tak je Blue Map třeba. A to je všechno. Takže si tohle všechno koupím. A můžeme odejít. A necháme si to na andělskou. Ale bombičky. Tam ne. Zbytečný. No ale... Ty stopwatche, to je tak hrozně moc silný, až se mi to líbí, jako. Ježiš. Zabij ho. Stačí poštvat svýho ducha. Gate? Aha. Bude trošku složitější asi. No tak nebude, on zas tak daleko nedostřelí. Ne, já jsem chtěl, aby totiž ten duch taky něco dělal. On tam furt jenom stál a furt prd... Ne. Juice box.
Damage a range up. V tom případě můžeme tady v pohodě rerolovat v obchodě. Co jiného tady už máme dělat, že jo, s tím. A nebo si můžu vzít víc kartiček s sebou. Nevím. Můžeme to každopádně zkusit. A já si možná fakt ty kartičky vezmu. Že navíc jednu dostanem. Emperor. No tak tohle fakt nechci. Pandořinu skřínku, jo. Nevím, co dělá v tomhle patře. Vůbec nevím, vyzkoušíme. Portne nás to k bossovi. Nebo náhodný teleport. Počkat, proč jsem použil... Ne, aha. Dobrý, já jsem zmačknul kvěčko, v pohodě, blbec. Já se tam rychle vrátím. Teď jde o to, aby nám to nevyměnilo kostku třeba. Srdíčka, už to víme. Soulový srdíčka. No jo, moc se to nepovedlo, uznávám. Jinak všecko máme, tady už jsme všechno našli, mimo extra tajný, na kterou se tam můžu extra vykašlat. Protože ta je fakt úplně zbytečná. Tohle jsem chtěl. Máme hagaláš tady a lítání, pozor. Lítání je dobrá věc. To určitě někdy využiju, pokud na to nezapomenu, že to mám. Nebo můžeme dát hagaláš. Destruction. To nevím, jak moc dobře teda půjde, jako destruction takovej moc... No, ve velkých místnostech by mohla být šance, že by mohla být tajná, ale to může být úplně všude, takže je to jedno. Šupnem do dalšího levelu a už moc šancí nemáme, protože tady máme mutrovku. Kdybychom potřebovali... Ohoho! Tohle je hnusný. Ale jak ho tady jenom splitshot, tyjo, rozmachal, co? To čučíte. Já docela taky. Ale karta. Devil, Wheel of Fortune. Ty seš tady, už ne. Aha. To nebylo zase tak moc dobrý. Proč jsem sem šel? Protože je to asi úplně jedno. To bude asi ono. Tady by mohla, nemůže, dobře. Nemůže tam být tajná. Tady nahoře ale být může, pozor. Jo, skoro jsem trpěl taky. Je tam? Bohužel. Tam ne, tam dolů nejdu. Tady máme bobkonauty. Tak tohle jsem přesně chtěl. Ale Two of Clubs, to použiju rovnou. Co s tím jiného? Povedlo se. Zkusíme tady tajnou, nemusí být, ale je. Máme peníze do obchodu, to si myslím taky není vůbec na škodu, tamhle máme pokladnici. A to celý přeskočím. Hlavně kvůli tomu, aby jsme mohli... Aha, tak tohle bohužel zabít musím. Teď si nejsem jistý, jo. Jsem si už jistý, stačí střílet na jedno místo, protože pin se neumí hnout z místa. Pokud máme stopwatche. A nestřílí taky nějak extra daleko. Tak aspoň víme, kde se spawnujou, ne? To je dobrý. Jako nevím, jestli tam to úplně k něčemu je, ale víme, kde se spawnujou. Jsme tady zlatou. Speed se mi hodí, ten chci. A máme tady super greeda. Máme tady dost peněz zase. Je dobrý, že nám spadly bombičky, i když teď už jsme použili dvojnásobek jich, takže je to celkem jedno. Jdeme do pokladnice. Ale vemu si prachy. Tak a tady nastupuje hangman nejspíš. Co můžeme vzít. Nějak moc extra nám to nepomůže. Můžeme to vyměnit za Abela. Výborně. To asi nebudu chtít úplně použít. To asi jako...
to počkat, 1, 2, 3, 4, 5 a 6, ale tomu se nevrátím. No, tak si vezmeme Abela. Tak, máme tady Abela a jdeme doprojít komplet všechno. Hele, hele, hele. Ne, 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 proč? Jo, protože tady jsem to rozbil, jasně. Ne, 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 ne. Tady asi. Oh, jsem se pomaličku, polehoučku. Hop, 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 pryč. Bum. Cricket's head, to si vezmeme a vezmeme se i dobíjení, nebo respektive naší baterku. A tím pádem je to pro nás nejspíš už konec a můžeme jít rovnou za maminkou. Oni taky moc, ale koukám daleko. Nedojedou tyhle panduláci. A srdce, to si strž vedle sání. Ne, ne, ne. Jedna rána. Ahoj, maminko. Ty jsi taky zpomalená, viď vlastně. Já si budeš umírat hodně. Vůbec nevím, co se děje. Jediný, co je, tak vím, že to funguje. A vůbec mi to nevadí. Vůbec. Tady je škoda, nedostali jsme další andělskou. Je to škoda, je to škoda, je to škoda. Ale ještě furt máme šanci. Nějakou, malou. Tak, tady víme, kde přibližně by to mělo být, ale ještě nevíme tajnou. Ale teď víme, že tady nemůže být, takže já zkusím jít tudy a tady být může. Takže to asi rovnou vyzkouším. Jestli tady nebude. Není. Tím pádem bude až tamhle dole u bose. Plopík. Vidím tě, vidím tě. Křížkový šutr není. Tady to taky nejsou úplně křížkový šutry. No počkat, když jsem nad tím tak přemýšlel, nebo koukal jsem na to. Teď si nejsem úplně jistý, jestli... Jo, může tady být tajná. A je tam. Tohle úplně nevyšlo, ale to vůbec nevadí. My jsme si vzali krásnou svíčku. Takže tenhle ten run je krásně úspěšný. A my můžeme úplně v klídku pokračovat dál. Uí. Ahoj! Sežer ho, sežer ho, sežer ho! Sežer ho! Ne, jau. Tak, je pavoučci. Andělská! To je škoda, měl tam být item. Ten dostává pěkně do držky teda, na to, že je to anděl. Výměna. Dov, máme lítání. Spektrál týry, no. No. Já si tady možná dobiju kostku, co kdyby náhodou jsme se spawnuli pak hned vedle tajný, ve který by bylo něco, co chcem. Třeba Transcendence. Tohle karta. Joker. Můžeme to pak hned vyzkoušet. Ne, v dalším. No my to už nemůžeme Jokera. Jokera vlastně můžeme vyzkoušet v čestě. Protože tam na to se nevztahujou žádný pravidla. Tam prostě jako může být. Ale normálně se neobjeví. Musíte mít právě Jokera. Jinak máte smůlu. Ty nejsi moc rychlej, čubáku, teď. Ještě něco? Jej. Aha, vy když jste zpomalím, tak ani moc neskáčete, koukám. Vy šmejďáci. Krvdhorn si necháme, samozřejmě. Tohle to obejdem, obejdem a bůh ví, co všechno ještě. Nech toho vnitřní ústko. Já tady dole. Pokračujem třeba tady nahoru. Nic. Taky nic.
Ono se to nezdá, ale ono právě tohle to je super, když hledáte třeba tu tajnou nebo něco a máte lítání, tak ta koule se jako taková doopravdy hrozně moc vyplatí. Ale bez lítání můžete taky, akorát to díl trvá. A tak to nikomu nevadí, ne? Srdíčko, nic, dobrý den. Beru. Máme dost peněz. máme všeho dostatek. Tak je to asi celkem jedno. Spíš mi šlo o věci, kdyby to byl nějaký item. Nebo tak. Tak šedivýho šutra jsem nikde neviděl. Což znamená, že nebudu zkoušet ani super tajnou, to je úplně zbytečný. Maximálně tam na nás bude čekat bílý srdíčko a to je nám jakoby úplně na nic. Tak půjdeme tady rovně přes bose do dalšího levelu. Šup, aha, tak šup, až teď. Já udělám jednu jednoduchou věc a to je, jak tam mám tu kartičku Jokera, tak já ji takhle vyměním, kdybych byl náhodou zase chytrej. To je dobrý, akorát nevím, co budu s těma penězma dělat. Tam se nedostanem. Tady máme naše plopíčky. Zemřeli velmi, velmi rychle. Zkusíme tajnou, tady máme hangman. Tajná tady není, tím pádem bude někde úplně jinde, to jsem řekl hezky. A bylo to úplně všem jasný. A kde by mohla být? Tamhle uprostřed nejspíš nebude, bude nejspíš u bose, anebo pod pichlavkou. Truhlička, bordílky, prašulky, necháme je být. To vše, tady ještě máme. Šmejda. Pryč. Jdu sem. Pakt. Já myslím, že to asi nebude problém to vzít. Jako já to vezmu, to nebude problém. Ale nejsem si jistý, jestli ten efekt jako takovej. To já se podívám do příště nejspíš. Necháme to být. Já se podívám, jestli můžem, protože tam šlo o to. My nesmíme jakoby vyměnit nic s ďáblem, ale jakoby za ty, za životy. Je otázka, jestli tohle se tak bere nebo ne. Vážně nevím, podívám se, zjistím a případně řeknu. Two of Hearts, to vážně nechci. Tak co tady nahoře? Taky ne, takže bude, no kecej. On bude tady, jo. To jsem rozbil velmi rychle. Two of Spades, máme dost klíčů, takže bude tady, jo. Mezitím, tak jo. To se tak často nestává, hele, další. Two of Clubs. Hierophant. High Priestess. High Priestess si můžeme klidně nechat. S tím, že my tady vlastně už nemusíme vůbec nic dělat. Nemusíme. My můžeme úplně v klidu odejít a jít na bosíka momentálně. Srdíčka, ty jsi strž vedle sání, ty taky nebyl nic moc. Hermit, portne nás to někam, náhodně. Protože už, to bylo hnusný. Jak mě to hned trefilo. Vem si ho, vem si ho. To ke mně ani nedoletí, že jo. Co to, proč se zvrátil? Tak o mě je to celkem jedno. Ale překvapilo mě to, takový zbabělec. Ještě než tam vlezem, tak si půjdem doplnit životy. Máme tam jedny, no to nevadí. Můžu klidně použít, počkat, šel jsem blbě. Jsem si říkal, že byla ta žížela nějaká větší. Tady nahoru, protože tady máme jedno srdíčko. Jo. Proč jsem si vzal tuhle tu věc? Protože si tady vezmu tuhle věc. Vezmu si Hermita. A můžem pokračovat sem. Aha. Sem. Vždycky chvíli trvá. Než budete moc použít tuhle věc, takže bohužel. Nevím, můžeme tady použít Jokera? Já myslím, že jo. Můžem. Ale není tady jakoby andělská, takže je nám to úplně na prd. Může se stát, že tady se nám spadne další Joker, je malá pravděpodobnost.
Takže právě proto já si nechci už... Jo, jinak, když použijete Jokera, tak vůbec nevadí, že jste vstoupili do ďábelský, to se nepočítá. Je to úplně jedno. Ještě ty bys tady někde měl vylíst. Vylez. Ahoj. Book of Secrets. Máme tady dalšího hermita. Zkusíme vyměnit. Satanic Bible. Já si osobně myslím, že když něco takhle vemem z piedestálu, i když je to ďábelský item, tak se nic nestane. Ohledně andělský, protože to by byla docela hovadina. No, svým způsobem nebyla, no, ale... Tam bylo výrazně, tam bylo napsáno, že pokud za to zaplatíme v podstatě životem, že jo, tak. Docela střílíme už i ty velký spličoty. No, nechcem. Teď čekáme jenom na tohohle sousedíčka, než vyleze. Děkuji. Ale ještě tady si doplníme samozřejmě kostku, i když nám je to už asi stejně jedno. O tak proč ne, že jo? Boxka. Chci! Burnt penny. Tower. Two of diamonds. Tak to už jako fakt nechci mít víc peněz. Máme dva hermity. Tak to asi tady jako nebude. To asi tady už nebude tolik důležitý. Proč jsem tam dal tu bombu? Ježiš. Tady mě naopak můžou víc zranit než... Myslím momentálně tyhle duchové. Jinak tady zas tak hrozný není. Tamhle je. Hotovo. Ještě jedno dobití, to nám stačí Izák jako takovej. A já si myslím, že můžeme... A, co tam bylo? Pavouci. Pryč, nechci je. Aj. Na něm je super, že ke mně nic nedoletí. Mám zblbý pro něj, no, uznávám. Já jsem ho zabil tím spličotem. Au, ne, dobrý. Skovat. Vůbec nevím, kde se spawne, náhodně jsem tam prostě začal střílet a byl tam. A ne, o. Ještě to dostaneš od gastíka malinkýho. Ty stopwatch jsou brutální. To je hrozná pomoc. Ale tak hrozně moc, hrozně moc. Mě to jako by úplně jako jedno. Ale fakt je to dobrá věc. Chci vidět. To chci vidět. Oh, kostky. Výměna. Preptosis. Počítá to asi velmi vehementně. Trošku se mi to kouslo. Oh! To byl instant tomu vrchnímu. No nedá se svítit, nedá se svítit. Tohle už je doopravdy hodně. Já k tomu asi už jakoby nemám ani moc co říct, tohle je moc silný zkrátka. Ale. Cement? Ještě se to vrací. To je hustý.
prstí. To nedaj, jsem si jistý, to nedaj. Já mám co dělat, abych tomu uvěřil, jako a... A tady se zjistí pravá, tady se zjistila pravá síla. A víte co? Ne, protože bych umřel. To by mě zabilo, tohle všechno by vybouchlo. Ale čistka je to dobrá. To už není ani snad normální, tohle není ani vtipný jako. No docela jo. Vyzkoušíme tajnou. Jestli bude. Není. Je tu. A prd. Tak tebe nechci, tebe když odbouchnu, tak někde mimo. X-ray vision. My můžeme tady možná měnit. Možná, já si tím jistý nejsem, ale budu to zkoušet. Protože mě je jedno, co kde budu měnit, že jo. Takže budeme měnit tam. Máme dobitou kostku. Jo! Ty vole, jo, Transcendence Platinum, God of Pitches, jo! Tak, ještě nám zbývá jeden item a to je Godhead. No to prčic, to je super. To jsem nečekal, vůbec. Tohle vypadá dost divně. Jak mám ten řetěz přilepený k té hlavě. Nedivný. No ale mně je to úplně jedno, jak kdyby to bylo nejdivnější na světě. Jej. Ahoj. Tohle bylo hodně dobrý, tak tenhle ten run teda, fajme jedno. Tenhle run byl hodně dobrý, já si jdu vzít ten ipekák a jdu zkusit tu poslední místnost s ním. To bude hrozný. Pryč. Ne, ono se to musí o něco rozbít, aby to byla správná sranda. Je jedno. Aha. Jakmile se to dotkne, tak dostanu ránu. To je hrozný, to nejde s tím nic dělat. Já zabiju bombama radši. Ach jo. Tohle je hrozná zabijárna. No nic, takže my jsme to zvládli. Zvládli jsme úplně všecko. Až na poslední item, což je Godhead. A ten máme v andělský. Tenhle ten run byl absolutně neskutečný, povedl se nám dva itemy, které nám chyběly. Hele, jo, Platinum God. A když se podíváme na staty, tak nám chybí doopravdy už jenom jeden item. A ten je tady, uprostřed. No nic, každopádně já doufám, že se vám tahle epizoda líbila, protože mě se líbila teda sakra hodně a v příštím zkusíme Godhead, uvidíme, jestli budeme mít štěstí. Mějte se hezky, zdraví vás Fimlar a čau čau!